A ještě hodně vítám u dalšího videa. Tentokrát se podíváme na epizodu, ve které bude Homer unesen. Jestli to přežije a jestli to zvládne a to se podíváme, jdeme na to. Pánové, rád bych vám představil naši novou hvězdu. Velmi se osvědčil při naší poslední operaci v Praze jen jedenáct mrtvých. Výborně Bravo. pašák! Lehce přes desítku! Nyní přebírá naši nejdůležitější misi. Právě pátrám po jistém Američanovi, který pracuje pro Rusy pod krycím jménem Šedý lišák. Za druhé světové války patřil k proslulým rybám pekelným, které operovaly v celém Tichomoří, Evropě a také v jednom čínském divadle. Nyní žije šedý lišák v americkém maloměstě s jadernou elektrárnou a provádí tam špionáž. Toto je mapa všech jaderných elektráren v Americe a toto jsou ty, které jsou špatně zabezpečené. Neprodleně projedu všechna ta města a slibuji vám, že tam toho šedého lišáka vyčmuchám, i kdyby mi to mělo trvat 14 dní. Moment, to jsou dva týdny, to nikdo neví. S bohem hoši, toho muže vypátrám svižně a efektivně jako správný Brit. A epizody je odkazem na The Man from Uncle. Ne pane, ještě jsem ho nechytil. Já vím, že už je to 50 let, ale volám, protože jsem ho konečně našel a chystám se ho konfrontovat. Pletuli se, pak jsem celý život žil zbytečně, kromě čtení samozřejmě. Hmm. A nyní zahajuji hon na lišáka. Boha. tohle byl pokoj Luisi? Ano, je to tragédie. Ej, a ona? Odjela bydlet ke svojí rodině. Rmoutí mě, když skončí takhle. Luisa mi to bude tu zachybět. Měla krásný úsměv. No, je, já jako to spodíčko. teda měla. A krásnej pokoj. Já a, a měl i okno otvírací. A tlačítko pomoci v něm fungovalo. Je to můj, můj ne, je he! Byla to, to moje kámoška, měl by být můj. Luisa tě nesnášela. Spíš nesnášela tebe. Klid, klid, nesnášela vás všechny. A tak o uvolnění svého pokoje informovala někoho, kdo zaplatil vysokou zálohu. No e, já ne. Kvůli tomu si beru pilulky na hlavu? E, kdo jsem? Je to naléhavý. Musím ti ukázat, jak mi vyfoukl jeden pěkný pokoj. Ale dí, svůj pokoj máš rád. A no jak to víš? Na návštěvy nechodíš, nevíš o mně vůbec nic. Ale vím. Čeho se nejvíc bojím? Oliv v koktejlech a fašistů. Toho se bojí každý. Ty olivy vypadají jako oči. <těk> Vidíš ten šatník? Má úplně nové lustr. Neholou žárovku, která rozptýlí veškerou představivost. Dobrý den! Ah. Ah. Odpusťte to vylekání. Eh, to nic, budu v cajku. Hm. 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 A ah, dík! Vítám vás ve svém novém pokoji. Jsem Terenc. Co na mě tak čučíte? Moc mě těší, že vás konečně poznávám. Jste skutečný, existujete. Co, co? Hej, nepřidělávejte mi ještě další vrázky. Neleste mi do cesty, chlape. Pokud se nebudu cítit osaměle, ale na to nesázejte. Promluvme si. Jo, vypadáte zajímavě, ale já starý lidi nesnáším. A ah, ještě moment, myslím, že vím, jak vás nalákat. O vaší rodině vím vše, znám vaše zvyky i vaše zlozvyky. Tak co by mohlo zabrat, kde to... O, oh, ano, smím vás pozvat na... Pivo? Ano. A slaný preclíky? Jo. A, ah, fakt víte všechno. No a odkud vůbec jste? Tak nějak odevšat. Narodil jsem se v Bristolu, ale vyrůstal jsem v Cardiffu. A pak venčil Yorkshire v Yorkshireu. A dobře vím, kdo jste vy. Pracujete v jaderné elektrárně, jste ženatý smarč a máte tři děti. Ne, děti mám jen dvě. No jo, máte pravdu. He, to je něco. Úplně se mi z toho stopořili vlasy na zátylku. Mm, uf, je to tu. Ten moment, když řeknu všechno, je toho moc. Zcela vás vyčerpám. He, kdo chce slyšet bohatý životní příběh, ať jde sem. Mm. Jako očkodné vám zaplatím pivo. Mm. Mm. Zavolám svýmu sponzorovi, hodem sám, je tu někdo, kdo platí! Teda, ty tři hoďky ale utekly. Chci o Terencovi vědět všechno. Já jsem špion? Ne! Ano, můj otec byl špatný špion. Ostuda všech špionů. Pane, už vím, jak to, že jsou rusové vždycky o krok před námi. Mají kliku. Hlubče, jeden z našich agentů je dvojitý a pracuje pro ně. To je nemožné. Každého z nich jsem se na to ptal a všichni to popřeli. Au! Stal jsem se špionem, abych očistil jméno rodiny. Na škole jsem byl nejlepší. Páni, opravdický špion. Tak to se vyznáte v babách a sklamáních. Eh, huh, ano, to jistě vyznám. Je to vždy stejné, zachrání vám život. Zamilujete se, držíte ji v náručí, pak ji nějaký neřád zastřelí. Proklejete vraha, najdete si ho, on vás zajme, mučí vás, vy ho zabijete. A tak pořád do kolečka, hoši. To je úžasný, Močko. No a podařilo se vám rodinu očistit? Ne, ale zdaří se to až dopadnu svého padoucha. Jak dlouho honíte? Padesát let? Eee, a platí vás od projektu nebo od hodiny? Žádný peněžní obnos nesmaže hanbu, již cítím. A To nám to můžete klidně vykládat? Jistě, v pokročilém věku si už stejně nikdo nic nepamatuje. 50 let sloužím královně a vlasti. Jen jedné královně má tuhý kořínek, ale zatím jsem sloužil bezúspěšně. Až do teďka. Ale <coughs> to ještě nebudu komentovat. A jak dopadl váš otec? Byl vypovězen do Typeréry a vrátil se k mojí matce, která ho opustila. Neznáte náhodou písničku Cesta dlouhá do Typeréry? Do Londýna přišel Ir a ten všem kolem řek. Cesta dlouhá do Typeréry. Hrtu, všichni to zpívají špatně. Má se to zpívat rychleji. Je to pochod. Já tou cestou se dám, cesta dlouhá do ty perény. sladkou dívku já tam znám. <tějí> oh, oh, oh moc mě to mrzí. A je zoufalej, skvěle sem zapadne. Homre, před třemi hodinami si měl být doma. Oprosím oh, prosím, nevstávejte. Ne, madrá, jakmile začnu, už je lepší to dokončit. A těší mě. Ho, oh, oh, tohle je ten nejmilejší člověk, s jakým se kde nacamral? Vy budete Marge. Kdy jsi naposledy tady Marč řekl, že jí miluješ? Eh, no kdy? Eh, eh, bylo to... Mm, eh. Tehdy, když jsem přišla na to, jak vycpat kotletu jinou kotletou. Díky za obtání. Hezky jsme si pochlestali. Snad se ještě potkáme. Jo, to si piš. A repete, hoši! Procítěně! Cesta dlouhá do ty perery. Kdykoliv zpíváte, skončí to škodou za tisíc babek. A vás co co je? Dvě hodiny ráno. Nezvedej to, nezvedej to! Takže... Hm, chceš se šmajchlovat? Nebudu se s tebou milovat při zvonění telefonu. Halo? Ano, Terenci, ano, bylo to milé. Ukáž, dej to sem. Halo! Chcete-li se dozvědět hrozivou pravdu o vašem otci, přijeďte hned za mnou. Mm. Dobrá. Místost MI5 odkazuje na podobnou místost filmu Tinker Tailor Soldier Spy. Půlku života jsem strávil honem na ruského agenta zvaného Šedý Lišák, ale nyní věřím, že žije tady v tomhle důchoděku. Je to váš otec, Abe. Co? Můj táta není špion. To říkáte vy, ale zeptejte se sám sebe. Čím se váš otec celý život živil? No to nevím. Ale vždycky měl peníze. Víc než bych čekal. A miluje tuhle zemi? No, všechny politické parta je nesnáší. Grand Canyon vyslovuje s úšklepkem, naše státní hymna mu přijde nespívatelná, armádu pomlouvá, kudy chodí, a nenávidí lidi, co jsou jiný než on. Takže americké jak hodinky od Apple. No, já vás teď přesvědčím o opaku. A ještě se přeptám, přemítal jste někdy nad tím, jak to, že jste vy získal práci v jaderné elektrárně, tak snadno? Hmm. A jak to, že jste si ji udržel i přesto, že jste zvoral, na co jste sál? Aha. Tak odpovězte! To je šílený. Co když je děda faktický špion? A co když se vůbec nejmenuje děda? Poslyšte, chápu, že potřebujete nezvratný důkaz. Chcete-li znát pravdu o svém otci, přijďte za mnou zítra ve 13:50 do Springfieldského přístavu. Dobrá, ale mám ještě jeden dotaz. Ptejte se, váš hlas je skvělý. Imitujete Čerčila? Nikdy nevděčilo tolik za tak mnoho takové hrstce. Úžasný. Mám pocit, že jsem ve filmu, u kterého bych klidně usnul. Není tady. Ovšem, že tu není. Je to jenom další sklerotický pošuk z Nevyplaš mi holoubky, holoubku. Dejte mi svátek, madam. Omre by troubol, to jsem já. Co? Chci důkaz. Proboha, to je úžasný. Angličan a transexuál. E, o tom potom. Schovejte se za ty noviny a sedněte si. Šedí lišák už jde každou středu přesně ve dvě přijde na molo. Jakoby mimochodem se usadí na první lavičku, kterou najde. Hej, proč ta stará rašple mluví jako Britka? A nejsem Britka, ale Skotka. A chceš-li tvrdit něco jiného, tak tě na do Oh, mluvíte úplně jako moje máma. Co kdyby se staral o svý, ty ryšavej opičáko? Oh, docela jako dopis domoviny. Bůh ti žehnej. Hmm. Nyní se dobře dívejte, ten druhý stařec odloží svou hůlku. A teď si povšimněte, kterou hůl si váš otec vezme. Ne, tati, neber tu hůl. Ne, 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 ne. Vzal ji. Ach, jo. Převzal tajnou zprávu. Přebírá instrukce od svých nadřízených ukryté v hóli. Jo, to určitě dokazuje, že je špion. Hů, no tak si vzal špatnou hůlku, no. Kuš, a teď se podíváme, jak přebírá platby. Můj táta by za peníze nešpicloval. Udělal by to jenom z nenávisti k vlasti. Tak se podívejte sám. Oh, to je to nejhnusnější, co jsem kdy viděl. No, oh, možná ne. Oh. To se mi snad zdá. Teď mám tajnou obálku, co v ní nesu, neřeknu. Ne, ne. Jen klid, napravdu se vždycky těžko zvyká. Měl jsem to tušit, byl to mizerný táta, na ruský kolomě třeba nikdy nevzal. Mít syna jako jste vy by pro mě byla čest. Znám vás sotva pár dní, ale věřím všemu, co říkáte. Pojďte, koupím vám cukrovou vatu. Růžovou, tati! Svínem v kalinku vás na ruské kolo pustit nemohou, pane. Bude pryč, než mne zajistíš bezpečnostním ramenem. Podívejme na ty ravenečky tam dole. Pane, ještě jste ani nenasedl. Eh, vyvaž mě dělovou koulí a spušť to. Dobře. Takže můj otec je špion. Co bude dál? Může to skončit dvojím způsobem, sdělím vám ten lepší. Váš otec vám věří, takže jste jediný, kdo mi ho může pomoci zajmout. Já ho předám spravedlnosti. Slibuji, že s ním budou zacházet stejně dobře, jako v důchodáku. Žádám, aby s ním zacházeli líp. Platí. Vyčistí si potom zuby. Ale neřekla s čím. Hmm. Tati, musíme jít. Kam jako? Už mi nemusíš nic nalhávat. Vím, kdo opravdu jsi. No, prima. A kde jsem? Nehraj to na mě. Nemám jinou možnost než nechat zatknout. Ale neboj, slibujou ti slušný zacházení. Že ty se mě snažíš dostat na kolonoskopii. Prosím, Terenc tu bude každou chvíli. Ne, tohle nedám. Odvezu tě někam, kde tě nikdo nenajde. Ale musíme jet i hned. Dej všem rychle s Bohem. A víš, že s Bohem, i když se píše dohromady, vzniklo ze sousloví s pánem Bohem a tak má náboženský podtext. Sklapni a poťuž. Promiňte, pánové, obávám se, že došlo ke změně plánu. Nastupte si. Jedu vpředu. předu. No. Díky bohu jsem přišel před lety o zbytky soucitu, takže to nebude obtížné. A to na to povolení? Jen povolení zabíjet. <gled> <gled> Idiote! Někdo ti nakuká, že jsem špion a ty mu to zvaštíš? Ne, věřil jsem mu, pak jsem tě viděl špionit. Jak špionit? Vyměnil si z na molu. Vždycky si omylem vezmu něco cizího. Po obědě dávám dva zákusky a to ani nesmím sladký. Ale co ta obálka od těch dvou rusů? Byly v ní kanadský pilulky na tlak. Platby za americký léky mi děsně zvedají tlak. Já vím, že mě furt podezíráš z toho nejhoršího, ale z tohohle. Tak moment. I když si mě podezíral z vlastní zrady, chtěl jsi mě zachránit. Ovšem, že chtěl. Což znamená? No, že mě máš rád. Je to tak. Mám tě rád, táto. Já tebe taky, synku. Mám tě moc rád. Já tě mám taky rád. A já mám rád tebe. Mě. A já tebe. A mám tě rád mě. víc než ty mě. Ale ne, já tebe víc taky. Terence četl knihu Jíst, modlit se a milovat. Eh, jsme na polňačce a zastavujem. To je zlý znamení. smrt se blíží. Všechno ti odpouštím. I já tobě. Jestli bude chtít, abych si vykopal vlastní hrob, tak to pořádně odfláknu. Honíme se za přeludem. V tom autáku nikdo není. Otevřete kufr. Já zírám. Vyřešil jsem to. Jak se to stalo? To já vysledovala svého otce pomocí mobilu. Vejta ho. Odvezeme je k výslechu a řídit budu já. Tati, vím, že jsi to ty. Neútočte na orgána, já tu pracuju. Hmm? Hmm. Slyšela jsem, že někdo trochu zlobil a unášel. Oh, proboha, pro máš pravdu, zase jsem to pomotal. Strážníku doufám, že nikdy nezakusíte, jaké to je selhat ve službě. To se nestane, příteli. Pouta, pouta. A kdo má pouta? Jsem nická, jsem nula horší než můj otec, jsem beznadějný, budíš k ničemu, neumím se ani sám nakopnout. Ah, chudák chlap, za 50 let nic nezvlád, ale to každý, kromě Toma Jonese. Ten chlápek ne a ne umřít. Ale já bych mu mohl helfnout, když budu šedej fičák, nebo jak to bylo. Víte vy Náhodou jste se trefil. Já fakt špicloval pro Rusko. Jsem šedý lišák. V skutku, jo. A vždycky jsem věděl, že mě nakonec lepíte. Haha, ha, jsem výborný. Musím přiznat, že jsem o sobě několikrát pochyboval. No, a teď můžete jít spokojeně do penze. Koukat na Fox News, tam vám z mozku udělají kostku. Gratuluju! Hmm. Ah, Marč, mohu vás ještě obejmout? Ovšem. Ne, už se to stalo zas! Ne, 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 jen klid. Jen jsem odstřeloval vršek šery He, jo. Homer, co kdyby si jel zpátky s Terencem? Tak jo. Ne, ne, vpředu. Vpředu, jako dospělý. Cesta dlouhá do ty peréry, Rychlej, no tak, já tou cestou se dám. Nebudu sám. Cesta dlouhá do ty perery. Takové je to všechno dalšího dílu. Čus.